Jo. Nech pomíchat pořadí. Dej to tam, no. Ještě. Počkej. Na, já ti dám žlutý, tam patří. Na, dej tam žlutý. Tak. Tak. Další. Tak. Šikovná. Červený. No. Tak. Hurá! Ještě jednou. Dolů, ano, dobře, dáme to dolů. Tak, dáme dolů. Teresko, ty se uč. Tady tě zase dává ty tvary do toho, víš? Do ty, jak máš ty kostky s těma tvarama. Ty, tu máš To ne, kostky to je problém. to, anebo kostičky tady ty. Tak to jsou malíčka, on má takové ty klasické, tu kostku. Ne, my nemáme ještě. Vzali ti to, nemůžeš pokračovat, že? Nevzali. Tak. Tak. Tak děluju.